Dostal zvrat. Když kopal prostě hrob pro chudáka, který natáhl brka. A co je extrém? Prostě viděl nějaký posatý zvuk, byla tam v lesu, jo. Prostě přiběhal a měl to strašně pojímá. Prostě, no, peníci jsou tady na obzor, jo. Tak prostě samozřejmě se spájili vášky, kožešiny, prostě všechno, že jsme se pojímat. Ale samozřejmě jich bylo strašně mohli, bylo prostě plný. Red Bull, že stovky tisíc. Nám prostě taková nížka, nemůžem stačit na ně. Jsme akorát prostě zjistili, kde mají takové, kde se ukrývají. No jim úplně komplet mají zjistili, jak je to ponožky. Ještě FBI se zapojila, všechno mi ten porad. Tady bylo tajný, úplně to se nemůže zastrkovali. No a potom teda zase už pravidelně to jako zvědí, když to chodí obdělí tábory, že to na hově to neděje, ale prostě jich není méně, už prostě jich není tisíc a jich jenom 100, jo. No a tak za dalších pár měsíců jsme se dozvěděli, že prostě najednou už jich tam nějak pak podezřeme má, no, tak jsme udělali takový vpad, úplně tajnej, prostě víš, pod rouškou tmy jsme udělali takový vpad. No a v tom vpadu jsme zjistili úplně nečekanou věc. Ne. Ještě lopi, že se vydáme o propuku. No, prostě jsou příští měsíc dělou propuka. No samozřejmě nechají tam dva dvoupeřníky, aby prostě tam koukali, aby tam někdo je, že se neplákají. Já bych tam měla dva televizní policajti, aby tam bylo vidět, až někdo je. No a potom teda ještě jsme se dozvěděli, jako při tom vpadu do těch. Jo, ti dva jo mají za úplně ještě obětovat, jo. Aby by ještě obětovali, protože kdyby neobětovali, tak to by byla živá. Když by byla živá, tak by se prostě mohlo do semaforu, takže oni museli obětovat. Aby se jim poté otevřeli skálě, že tam bylo. A nemohli zadržovat tím, že by tady zůstali všesi. Jo, byste hrzdy chodili stát, a to zůstali. Počkej mi, že chvíličku. My jsme to slyšeli, protože při tom fadu, protože my jsme tam samozřejmě byli, jo. Připravení, všechno pokřoví, taky stají, tak jsme to slyšeli. No a jenom co vyšlo slunku, jo, tak jsme tam prostě naběhli toho tábora, zahnali ty dva, ti byli prostě straně za ušima, jo, že pela, ještě nohy na ramena. A zahnali jsme, jo, nevím, ale co? Oni nejeli, jo. Jednou to fakt bylo pošto prázdno, nikde jde, a krádeš ty si bačky, tam s tím jaký hlídací psi, úplně zubiska, to jsi neviděl, to jsi 4 metra délku. Jo, že umáření ústromu a hlídali tu rychtářovou dceru, ne, kterou oni měli jako... Prostě se jim to nepovedlo, že samozřejmě, že jsme tam nevěděli. A když jsme teda jako... Ale jsme ho zachránili, že prostě ti psi zabili, že ho oběhli, prostě jsme všechny klíče, aby to oni budou tady za šerenku. Ti 16 klíčů. Tak prostě jsme ho vysvobodili, že on je strašně šťastná, že už nemusí být s těma smrlenýma těma loupežníkama tam, takže můžeme se stávat s takovýma krásnýma chlapama. Prostě je úplně šťastná, ne? A ty mějí otec taky, že už se přišli všechno, jo, a jsou prostě takový další, že už by se nikdo neunese, že už se nikdo nezabije, a tak, víš, počkej, my jsme vlastně taky mě zabili, že jsme zabili otevřeli, že to musíme ještě jak likuť, no, takže možná tě budeme ubytovat znova, nevadí. Takže prostě... Já jsem se říkal, že ještě
Tak, aby mogli coś czuć. No tak proszę, że jeszcze zanim za mną wisza, nam kilka się podróżą. Jeszcze jest nierozliczone. Za tydzień, że faktek pewnie... Jako fakt analizy to chyba ještě to vetoučo. Jdeme na půjček. Všechno. Takže jako už teďka už musíme ukončit. No a tak to máte každý. Já mám rvedáno. Na to.